Heyo, já jsem Shadrana, vítejte zpět u Pokémon Emerald Randomizer Nuzlocke Challenge. My se právě nacházíme v Slaughterport City, nebo minimálně aspoň na pláži před ní, kde se jdeme rozsekat úplně s maximálním množstvím tady trenérů, ale předtím, jo, tady je Borka, okay. A předtím bych chtěl tady, oje, hoje, hoho, já ošahat pár tady těch frajeřin, protože mám za to, že jo, to je Ončo Blušard, je doma. Občas tady lidi nechávají nějaký věci pod tím. Takže je potřeba je o to obrat, než si vzpomenu, že tady něco zapomněl, že jo. A tady to je past, ale možná, že z tady té strany ne. Dragonfang, oh yes. Ještě nějakýho draka by to chtěl k tomu a bude to úplně perfektní. Tak. Co ty na to, děro, co ty na to? Nechceš něco dát? Říkáš, že Zigzagon je perfektní na HMK? Že to je úplný borec? Není tady něco? Nope, ok. Dobrá. Vypadá to, že jsem tady okradl, koho jsem mohl. A teď je čas zbušit úplně všechny frajery, co si myslí, že jsou velký borci na tady té pláži. Jdeme na to. Řekl mi, že tohle byl poslední trenér, kterýho tady můžeme potkat na pláži, takže tady ty tři frajeři jsou zmácený, kámo. Dej mi soda popík.
Tak, a teď bych si měl mít možnost hodně koupit ještě další věci. Za 300 další soda popík! Jej, díky kámo, díky. Dobrý. Tak, to mi bylo zahřívací kolo a teďkon se můžeme podívat na to, co tady můžu ulovit. Tak schválně, počkat. Než se do toho pustíme, tak já švihnu dopředu Kazakikse, ano, Kazikse. Mu nemůžu ani přijít na jméno, že má tu paralýzu, že to se bude extrémně hodit. A jdeme na to. Ne? Vůbec nic? Dobrá, ještě jednou pojď. Dej mi něco. Co bych asi tak chtěl vidět, tak je buď to elektrický Pokémon, nebo temnej by byl dobrý, tady ty dva. Dej mi něco takovýho. Oh ano. Přesně. Umbreon, solidní. Akorát ho musíme chytit a bude v týmu. Stanspor. A jenom 8. level. Co mu uděláme? Co rezistuje temný útoky a zároveň... Synchronize. To je docela fajn. Docela fajná blitka. Okej, a co mu můžeme dát? On je docela dobrý tank. Teďkon už je, tady to je za 15. A jste si myslí, že to není super efektivní, protože tady ten Pokémon je hmyzí a lítací? Takže tady to je ten nejslabší, který můžu použít. Ale otázka je, jestli tady nemám náhodou něco ještě slabšího. Mám tady Kasadino level 7, který ho tam můžu kdykoliv hodit. A já myslím, že to je asi ten nejslabší útok, který mám. Že ho tam švihnem. Poison Sting. Dobrá, tak paralýza, tak nic. Tak menší trefa, dobrý. Jako ty útoky zatím, co mě ukázala, tak nic moc, ale snad mu můžeme dát časem něco. Že to třeba nebude problém. Poison Sting. Vončo. Tackle, kritický. No, docela slabý. Ale víme, že tady to je obranátor než útočník, takže by se docela hodil. A potom teda samozřejmě proti psychickým Pokémonům úžasný counter. Mohlo by být. A já na něj asi teďkon hodím jeden Pokéball předtím, než mu dáme ještě jednu ránu, takže kdyby byla kritická. Vím, jak to dopadá s mýma Pokémonama. Zabijou všechno, takže 4 Pokémony jak hodíme. Uvidíme, jestli to dopadne. Když to nedopadne, dáme mu ještě ránu. Dobrý, slyšel to, říkal si, tohle mě stačilo, kámo. Jdu k tobě. A máme ho. Oje. Tak. A Pokémon měsíčního světla dostane jedno speciální jméno. Kartus. Perfektní jméno. Pošli ho do počítače, za chvíli si ho vyzvednu. Dobrá, my jsme měli co by odchyt za tady tu ulici. Tady máme Slaterport City, město s největším tržištěm, na kterým nekoupíme ani jedinou věc, protože jsou všechny k ničemu. Je to tak vážně? Vážně? Pravděpodobně všechny k ničemu. A jdeme se podívat přímo sem, co tady můžeme najít. Čamborček, to vypadá. Tvůj Pokémon je cool a má Swagger. Nechceš naučit Acid Armor? Aha, ok, to dává smysl. Protože je to random! Jej, tak kdo se dokáže naučit Acid Armor? Co by mě zajímalo, jestli to dokáže naučit víc Pokémonů, protože bych to jako bral na víc než jednoho. Jako Riven by to mohlo vzít, i když... Počkej, cože? Water Gun? Já myslím, že mě chceš učit Acid Armor? Water Gun? OK. Tak to je trochu jiný, než jsem očekával. Jako je to lepší než Growl, že jo? Jako říká Acid Armor a učí mě Water Gun. Dobrá. Nechceš mě to naučit znova? Ne? OK. Tak to je jenom na jedno použití. No nevadí. Já jsem si vždycky přál Peršana, který má Water Gun, takže pohodička. To je to dobře? Pustně. Nevyprávně mě dlouhý příběhy o kontextech. Díky. Tak. Ještě se tady koukne, jestli mě tady náhodou čistě nechce někdo dát nějakou dobrou věc. A? Že by?
Ohoho, to je očo, Suti Bell. A od té doby štěstí přibýval o 50% na Pokémona, který tady tu věc má na sobě. Což je docela dobrý start, jak to jde, Borče. Je to dobře? Říkáš, že tady bydlí Name Raider? Říkáš, že si dokonce dal ceduly před barák Name Raider, abych tam nemusel chodit? OK. Dobrá tedy. Tak, a bych se ještě možná pozastavil tady, jestli tady náhodou někoho nedokážeme vůbec nějakou věc. Že tady určitě jsou takový ty frajeři, TM41, tady jsou určitě takový ty frajeři, jako kteří jsou do toho zapálený a úplně tormentujou to tam a jedou úplně na 150%. OK, 120, jenom 120%. Nesmíme to přehánět, že jenom na 120% a rozjíždějí to tady úplně ty turnamenty ve velkým. Že je tady musíme ubrat o každou věc, kterou můžeme získat. Dobrá, díky hoši. Já ještě si nejsem jistý, jestli se podíváme na tady tu soutěž, ale uvidíme. Pokud ano, tak se tam vrátím za chvíli. Ale předtím, než se na to podíváme, tak tady musíme odčíhnout tady ty frajery, který tady dělají nějaký nekalosti. Takže musíme všechny nahlédat dovnitř. Hej, Borče. Před vodním muzeem jsou nějaký akvaťáci. Dostal jsem oficiální název, takže od teď se jmenuji akvaťáci. A tady jsem ti přinesl nějaký papíry nebo nějaký goods a já jdu zase doručovat, takže čau zatím. A doufejme, že právě všichni naskákali dovnitř. Vypadá to dobře, jdeme na ně. Hej ty, tohle je Ocean Museum. Zaplať pade, ok, dík. Hej ty, zaplatil jsem pade. Prvně máš dělat nějakou věc. Cože, ty jsi z týmu Aqua? OK, já proti tebe tady mám TM46. Dobrý, ber to, neubližuj mi. Takhle jednoduchý to je. Rakeťáci, a sakra, akvaťáci. Sorry, akvaťáci. Tak, zdar Borče. Přinesl jsem ti odstane nějaký věci. Je to Divin Goods. Přišel na to, že nejsem s nima. A jdou na mě. Vypadá to, že tým Aqua není tak hloupej, jak se zdá, že jsou. A jdou na mě s Claydol. Co solidní volba. Co mě mrzí, že nemám teď u sebe svého temného pokémona, který by tady to mohl snad celkem v pohodě vyřešit. A Kazix je paralizovaný. Zkusím ho taky paralizovat. No! Ještě žije. Speed klesa. Použil Sunspore. OK. Tohle zvládnem. V pohodě. Může zdrhnout? Můžeme s ním zdrhnout? Malphite ne. Rozhodně zakne. A Cassiopeia. Double kick. Ne. Riven. Ne. Malphite. Nemá zemní útok, že? Že ne. Na Malphite asi nemůžu dovolit obětovat, to je můj nejlepší Pokémon. Jakmile se dvakrát vyvine, samozřejmě. Cassiopeia. Můžeš to zajistit. Máš hodně životu, věřím ti. Dobrý. Má zemní útok? Je super efektivní, ale nedává to zase takový damage, dobrý. Tak jo. Double kick, poison sting, proč jsi tady? Skračni ho. Ano. Skračni toho defendera, je to kritický zásah, výborně. Je z toho úplně paralizovaný, tohle v životě neviděl, takovýhle štěstí. Dej mu ještě. Hej, ono, další paralýza, pojďme, ty škrábance jsou tak drsný, že ho úplně paralyzují na místě. Teď se myslou, ale i tak je paralyzovaný, to trauma z těch posledních dvou útoků je tak velký, že ho to nedokáže dovolit se pohnout. Mat slab přímo do obličeje, je to super efektivní a stejně to dělá slabý damage. Akira si klesa a škrábanec stejně prochází. Tak, 4 škrábance, 4 voka poškrábaný, 3krát paralizovaný, čistá práce. OK, to bylo hodně těsný. Krása. Dobrá, Morning Sun? Může být. Myslím, že doplně půlku života, že jo? Po jednom kole. Asi lepší než Poison Sting, že jo? Určitě. Jako ten Pokémon je tak špatný, že ty útoky jako jsou všichni špatný. Nejradši bych je všechny vyhodil, ale vzhledem k tomu, že se nějak moc extra lepší neučí, tak nemám moc na vybranou. Dobrý, jeden je dole. Co ten druhý? Oho, to je pohroma.
Ne, počkej, já to rozjedu, kámo. A druhý akvaťák chce souboj. Tak pojď si. Co máš? A sakra, Wobbuffet. Dobrá. Nech mě si šáhnout do baťohu, kámo. Já vím, že ten Wobbuffet se nedokáže naučit nic dobrýho. Za chvíli ho se řeží úplně na férovku. Co tady máme? Co hledám? Super potion, jo? To je ono. OK. Counter. Vidím tvoji strategii. Ještě tomu dáme chvíli čas. Já si tady šáhnu pro paralýzí. Pohodnička. Vidím tamhle Cassiopeia. Má stáhnutý lehce životy. Víš co? Dáme mu žádný respekt. Dáme tomu ještě kolo. Ten Wobbuffet nic neudělá. Cassiopeia si zaslouží potion. Tak a teď si můžeme podívat na to, co tady vlastně budeme dělat s tím frérem. A sakra. Teď se chrání proti tady tomu, že jo? Jo. Safeguard tu chrání. Ještě pár kol bude. Counter na fyzický útoky, že jo? Víš co, dej mi Morning Sun. Co to dělá? Ježe, ty jsou plný. OK, já myslím, že to je ten útok. Jo, to je Wish. Tam je Wish a tam je Morning Sun a jedno z toho to doplní životy až v dalším kole a jedno z toho to doplní životy automaticky. Jo, až takhle. Až takhle nebudeš. OK. Tak jo. Jako ten absorb tě stejně nestáhne moc rychle, takže doufejme, že ten safeguard vyprší velice rychle. A hodíme na tebe paralýzu. Tady ten damage nebude dobrý. Dobrý. OK. Huh. Tady ten damage není vůbec dobrý. Ještě, že ten absorb je tak slabý, že ten Myror Code vůbec nedělá solidní damage. Dobrý. Counter, to nic nedělá. Co ten safeguard? Safeguard je ještě pořád ve hře. Jakmile vyprší, musí ho paralyzovat, aby nemohl dát Destiny Bond. Tak zní plán. Destiny Bond, jasně, v pohodě, v pohodě. A... OK, OK. Stun Spore? Je to tam. To je on čo. Safeguard je pryč, on je paralyzovaný. OK. Chtěl použít counter, což znamená, že ten Destiny Bond už nefunguje. Na 100%, že jo, na 100%. Tak. Má kritický zásah, doufejme, že nedá my error code. Safeguard, kolo zdarma alias. A už mu to tam láduji přímo do obličeje. Plnou silou gastu. Dobrý, to bylo propracovaný, tak. Můžeme se pohnout dál. Nikdo nemá kamenný útok, že jo, hoši? Nikdo nemá aetrický útok, hoši? Hoši, vy jste tak slabý. Hoď to malfajn to. Tam vypadá, že bych chtěl rozsekat toho ptáka. Jop, jop. Dej mu headbutt. Jaká je předpověď, Noctowle? Předpověď je, že budeš krvácet z nosu! Jej! A zkoušíte koza jeden damage. Nice. A zkouší pack za jeden damage. Tohle nezabere. Dobrý. Tak. Noctowle je v nemocnici. A akvaťáci jsou vyřešený. Ha, co to? U nás rozsyká, úplně na férovku. Hej, co jsi to tady? Ty jsi rozsykal mý frajer? Za to tě rozsykám. Ha, ha. Chceš si s náma zahrávat, frajer? Přímo do obličeje ti vlezu. Počkat, spousta teček. Asi bych měl možná řešit něco jiného, než se tady prát o nějaký kufr, že jo? OK. Třeba jako zaplavení celého světa vodou. Já myslím, že to je důležitější. Dobrý. Jasně tím. Máme tady ty frajery vymlácený z tady toho města. Máme vylečený pokémony evidentně, nebo aspoň zvuk proběhl, aby mě to zmátlo, ale já ještě i tak skočím do Pocket Centra. A tady to je hotový. A přichází Scott. Čau Scott, jak to jde? Já představím ses. Viděl jsi tým Aqua, viděl jsi, že jsem je seřezal. Říkáš, že jsem dobrý? Neříkáš nic, OK. A zaregistroval jsem si ho. Yeah, baby. Dobrý. Vidí ten talent. A odchází pryč. Tak jo. Zatím tady skončíme taky tady tu epizodu. Pokud se vám líbila, můžete zanechat like. Pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár.